Halo, ahoj impulzáci, na živém vysílání Rádia Impuls na Facebooku, právě teďka z extrémního týdne, z živého reportéra, který už je na vodě. Mám s sebou první vstup, to teda nechápu, jak jsme Aničko udělali ten vstup s tím telefonem tady. To je... Já si uvědomím, že to je prostě jako po jednom spolknutí, víš, prostě. A to také, že teďka uděláme, jaký my tady trénujeme, abych to za hodinu vlastně mohl dát teda nějak celý. Nevím, no, vidím to úplně. Ale tak teďka jdem trénovat tady na začátku, vlastně to je konec začátku úplně jako pro mě, jo, teďka, ale jinak to je konec vlastně finále toho kanálu celého, tady je pár takových peřejek a vlastně Anička mě teďka bude učit nějakou stabilitu potřebnou k tomu, aby jsem to mohl teda vůbec jako zkusit zvládnout věc, no. Takže se koukejte chvilku, třeba 5 minut můžu nechat skličku a jdeme něco dělat, jo. Tak. Jo. A zabírej jenom dopředu, nic jiného nedělej, zabírej furt jenom dopředu. Páno, máš dobře, super. Ne, tak ne, teď máš naopak. Ne, má dobře. Dobře. Měl jsem ho opačně. A počkej teda za mnou, tak jo. Tak, je krásný mít takovouhle instruktorku a ne žádnýho chlapa, který by mi dával nějaký strašný drill. Jde. Jak to vidíš, Aničko? No říká Madace, myslím, že to půjde, jestli držák, ale ty se udržíš v té lodi. Aby se udržel, aby se lidi nedržel, mu to ještě cvaknu. Znovu, ty jo. Takže tady je šprcka ven, vytlačit kolena a vy nasoce. A pak už jsi venku, jo, až bo, kdyby si plaval v tom kanále, jo. Tak se nehneš na záda a nohy dopředu. A my ti budeme házet házečku, jo, loď ne. Kdyby držel pádlo, bylo by to fajn. A loď nech, tak ty vždycky vylovíme, ta doha je pod tím. No. Ale má to taky plave, ne? To taky však cítím. No, taky plave, ale je malý, že se těžko hledá. Blbě se hledá, no. Jo, teď tím jsou loď, všechno tady dobrá. Ale kdybys měl pocit, že ti pádlo překáží, tak zahodí pádlo, ty to odlovíme. Hele, tak ještě jednou tady a pak jdem na tomu. Dobrá, ty to fakt nechme to tady a jde o to. Už nechceš nahrávat. Jo, už to můžeme zkusit. Tak, ne, a teď se nahrával celou dobu. Co, aha, tak dobrý, tak to. Tak to možná teďka ještě to půl teda. A pak to vypneme po téhle akci. Tak, goučko jede. To stačí a pak je to dost jet, že jo. No. Tak, tak jedeme, jo. Takže ještě, pořád máme živý vysílání. Ještě jednou. Ještě dvakrát, co říkala, třikrát, že to dáme. Tak ještě jednou na vysílání. Jo, na vysílání ještě jednou a pak se rozloučíme a budeme se věnovat čistě tomu ježdění, protože to fakt není žádná prča. Já jsem tady byl začát v konci, že to je nejjednodušší vlastně. A musím vám říct, že teda to, co je tam nahoře. To je neskutečný jako rozdíl, to je prostě rozdíl metru třeba tý vlny, je to tak. A to je hodný rozdíl. Jo, ta technika je stejná, malý to je rozdílnej, a
Já se nebojím, že to rozjít, jo? Tak jo, tak teďka ještě zkusíme jednu dvakrát, ale už to nemusíme natáčet. Já se soustředím na něco jiného. Takže improvizace, takhle trénujeme a za nějakou úplně 40 minut možná. Jako úplně rád, že je všechno přenosované, jako děláme technicky, jako si přenosem, já to nemyslíme. Natáče dobrý, ale jak budeš mluvit, co s tou dolů to nevím. No. To nějak se vymyslel. Prostě tam dolů pod ten první válec asi, největší. A potom tam takhle jako je, asi, uvidíme. Společně, že abych vlastně mluvil, aby se tam tak jako zkoumala. Já to neřídím úplně. Já to v těch prvních úplně neřídím, že jo? To vlastně tak, více méně řídím. Tak se rozlučte. Jo, takže mějte se hezky zatím, ahoj.